mě počkaj, protože jedu s nima s megafonem. Tak stříbrný nosorožec je stavěný na rychlost. Prosto pro jistotu vynechal velké velbouký hrby. Vždycky se stopte dolů. Všimněte si jeho zvláštního na motorové pile, takže kdo by chtěl nařezat štěpinky, může si s Jirkou Sikorou domluvit a on mu nějaký polínka připraví. Stříbrný nosorožec je multifunkční stroj. Tím to nekopej. Doufejme, že nám nepřeřeže
překážku zvanou polomy. Zvládnuli dobře. Těžká pravá. A máme tu želvý krunýř. Šípka mezi betony. A jdeme do cílové rovinky. Val. Steve Nielsen je v cíli. Ukaž se, Škrtlovice do toho. Přestože má obutí pneumatiky s trošičku hladším vzorkem, je vidět, že má to naježděný a překonává to výborně. Tento stroj už se nevyhne betonovým překážkám, takže i v této kategorii motovary máme zástupce, které všechny překážky. Pojede. Martin Havelka obhajuje loňské vítězství v kategorii motovary. Tak uvidíme, jak se bude dařit v letošním ročníku. Zatím má našláplo dobře podle průběhu závodu. Teďkon sprinterská rovinka. A tam se na konci ukáže, jak kdo má odvahy, jak pozdě půjde na brzdy do pravotočivé zatáčky. Polomy zvládá bravurně a prudká pravotočivá s vyvažováním a blíží se želvímu krunýři, aby se prokličkoval mezi vysokými betony, které jsou určeny pro další kategorie a je v cíli. Tak to byl určitě i odstartováno. Motovary v provedení jednostop. Ten možná mohl soutěžit s pichvama, ale je vidět, že se toho nebojí a hrabe všema čtyřma, co mu stačí. Protože potřebujeme, aby to šlo rychle za sebou. Připomínáme, že potom nastoupí číslo 16, Martin Jarolím. Maminka točí, musíš chvíličku vydržet. A mama, to mobil, mobil. Jdeme takhle blízko mámy, jo? Tak. Ještě nezná. Tak, sprinterská rovinka. Miláčku. Ještě chviličku musíš vydržet, maminka má u sebe foťák, víš? Tak, polomy dali Milošovi zabrat, ale želvý krunýř určitě překoná hravě. Doufejme, že nenaskočí na betony a blíží se cílová rovinka. A je v cíli. Určil jako safety car a jede ho vyprošťovat. Moc toho místa, to bude náročné. Takže si musíme pomoct a bylo by dobré, nastartoval svůj stroj a přidal svoje koně na to. Ne, Tak znovu připomínáme diváckou soutěž. Diváci, kteří přispějí do pokladny jakýmkoliv dobrovolným stupní, mají možnost losovat o nejhezčích trakturech, takže obdrží losovací lístek, na který uvedou číslo, soutěžní číslo, Martinku, který se jim zalíbil, nebo se jim líbil třeba jejich jezdec, nebo se jim líbil třeba jejich technický doprovod, případně hosteska toho jezdce.